bych teda skutečně poděkovat, že opět se setkáváme tady v Blansku na zemském kole celostátní soutěži Zlaté slunce. Je to už třetí ročník a chtěl bych říct, že je to rok od roku lepší. Celkově tuhle soutěž, abych to objasnil trošku jako vašim divákům, vyhlašuje Ministerstvo kultury České republiky. Realizátorem je Národní informační poradenský středisko pro kulturu v Praze. Všichni už jsou v sále, tak co tu ještě tlacháte? Rád bych viděl usměvavý fialový krávy. Nemáte tu děcka někdo trochu trávy? Zlaté slunce, festival, kde máš velký emoce. Podporujem tady mladý tvůrce. Já jsem bohemce, já jsem king. Chtěl jsem říct, že ve spolupráci právě tady s místními pořadali, obzvlášť teda s městem Blanskem, pak teda s dělnickým domem, tady jako kulturní zařízení, a pak teda s základní školou Erbenova se tahle soutěž jako tady koná. Jsem rád, že prostě to tady funguje, koukám, jako má to skutečně narůstající tendenci, a je vidět, že Blansko se nezapře, že to je město filmařů, že tady dobrá tradice, a myslím si, že i pro tu mládež a pro děti jsou tady výborné podmínky, aby to tady zrůstalo a skvětalo. Jinak teda bych chtěl ještě teda divákům říci, že existuje ještě teda v Blansku, že je zemské kolo pro Moravu a pro dva české kraje, a pak existuje ještě zemské kolo, které bylo dosud v Děčíně, letos se bude konat mimořádně v Praze, v dětský filmový zahradě. Takže jsou dvě kola, jedno je pro Čechy, jedno je pro Moravu, a z těchto dvou kol se rekrutují vlastně filmy do nominace na celostátní kolo, který bude letos od 16. do 18. června v Ústí nad Orlicí. Jinak teda v rámci toho Zlatého slunce a celostátního kola tam probíhá ještě velký workshop, jo, Zlatého slunce, a chtěl bych říct, že letos to má takový podtext, jak to děláme my mladí. Chtěl bych podotknout, že je to velice úspěšný mezinárodní workshop, kde teda ty autoři, prostě děti ze škol, základních, středních, prostě vytvářejí filmy. V loňském roce byly 4 velice úspěšní, který se promítají tady soutěžně vlastně i v Blansku letos. A tímto bych chtěl pozvat všechny děti, kteří mají zájem, chtěli se tam přijet podívat, tak by to bylo pro ně velice zajímavé. Je to teda i pro místní školy v Ústí nad Orlicí, ale můžou tam přijít i veřejnost jako obyvatelé. A pak teda ještě bych chtěl říct, že pro pedagogy a pro žáky je to workshop zdarma mimo dopravy. Co se tam naučí? Naučí se tam v podstatě, i když neumějí vůbec nic, tak se tam naučí zacházet s kamerou, točit, stříhat, stahovat filmy jako do počítače, ozvučovat a prostě veškeré ty procedury, které s vytvářením filmu vlastně jsou spojeny. Mohl bych to doplnit skutečně tou nastavbou, protože máme, když to máme ten základní model zemská kola, pak teda celostátní kolo Zlatého slunce, která má skutečně letos už 9. ročník, tak chtěl bych teda podotknout, že je možný, že z těchto filmů se teda vybírají filmy mladých autorů, který se dostávají na světovou soutěž Unika, která třeba letos bude v hlavním městě Lucemburska. Je to soutěž kategorie Žines. A tam ty filmy do těch 25 let těch autorů se promítají jako soutěžně, a ty autoři, kteří tam jsou, tak mají tam týdenní pobyt hrazený ze zdrojů teda těch pořadatelů a částečně i z pořadatelů tady jako OCE, to znamená Ministerstva kultury, a hrádí si jenom skutečně nějakou minimální částku, takže je to pro ně obrovská zkušenost, zážitek a myslím, že i takové jako poučení a poznání, takže myslím si, že to je velice silná motivace i z té druhé strany vlastně pro ty mladé autory, jednak z těch základních i z těch středních škol. Jak se dnes měla? To mi v práci zas normálka. Zaplatil jsem ty složenky. Máš hlad? Filmový kroužek naší školy se i letos ujal organizace této soutěže. Je to už vlastně třetí ročník, takže už jsme získali značné zkušenosti. Sešlo se nám letos 24 filmů, 12 filmů je v kategorii tvůrců do 15 let a 12 filmů do 19 let. Převažují filmy hrané, těch je 7 a 4, čili větší polovina, dále jsou zde hodně animované filmy a také reportáže.
Co se týče zastoupení našeho filmového kroužku, tak se tady objevují nové talenty. Žáci 6. ročníku natočili reportáže i hrané filmy, takže jsme třeba z Blanska měli v soutěži celkem 5 filmů, včetně Znělky, která je kolektivním dílem členů kroužku, a zařadili jsme ji také do soutěže. Soutěž se koná v Blansku jako zemské kolo pro moravské kraje a kraj Vysočina a Pardubický. Tvůrci si již zvykli posílat filmy k nám do soutěže. Chtěl bych říct, že spolupracujeme na přípravě soutěže s kulturním střediskem města Blanska, které nám poskytuje to technické zázemí, a tu obsahovou stránku a další organizační záležitosti vlastně má na starosti naše škola a filmový kroužek. Zajistili jsme brožury, výzdobu kina. Všechny filmy, které přicházejí, tak je potřeba vždy připravit pro projekci. Dělali jsme i titulky k filmu mezi filmy, aby při projekci vše mělo patřičnou úroveň, a myslím si, že se to letos velice povedlo, že všechno klaplo tak, jak mělo. V rámci soutěže se koná také přehlídka úspěšných filmů z minulosti. Hlavní, co bude náplň, je, a to nejúžitečnější, je beseda s porotou, která letos je opět tříčlenná. Příští rok plánujeme akci rozšířit ještě o workshop, kde si děti budou moci prakticky vyzkoušet různé metody práce s filmem, s kamerou, takže zřejmě bude akce i dvoudenní, letos byla pouze jeden den. Celá soutěž může být uspořádána také díky významné podpoře, finanční podpoře Ministerstva kultury České republiky, Jihomoravského kraje a města Blanska, a také sponzorů, kteří věnovali ceny do soutěže. Mám-li být naprosto upřímný, tak Blansko pro mě vždycky znamená perfektní organizaci. Pan profesor Cinkl nás vždycky obohatí tím, že připraví pečlivě program, a pokud jde teda o techniku, tak ta, když mám srovnání i s jinými akcemi v republice, to je velice dobrá, protože tady to v tom kině skutečně máme pocit, že sedíme mezi profesionály. Jinak pokud jde o samotnou soutěž, mám upřímnou radost z toho, že se daleko zlepšila proti loňsku dramaturgie a režie. Problémy určité jsou pořád ještě v té kameře, ale řekl bych celkově, taková ta, to, co jsme sledovali loni, teda, že tady byly filmy bez scénáře, tak dneska musím říct, že jsme byli překvapeni tím, jak ti autoři pokročili v této otázce, tedy v té skladbě, ve stříhové skladbě, v dramaturgii, v hudební dramaturgii, tak si myslím, že tady nastal velký pokrok. No tak pokud jde o porotu, no tak to je všeobecně známo, že jaksi laická veřejnost se domnívá, že poroci jaksi jsou jenom zlí a že teda hledají jenom chyby. My hledáme i samozřejmě ty klady, ale je pravda, že to hodnocení není jednoduché z toho důvodu, že ta kritéria, ta se posouvají, protože film jako umění se vůbec posouvá. Všichni víme, že od určitých, já nevím, 60. 70. let se film naprosto změnil, a dneska to video přináší úplně nové pohledy a nové způsoby zpracování. Není to jenom teda otázka toho nosiče, že se změnil, ale také i, řekl bych, je všechno daleko rychlejší. Stihová skladba například. Dneska divák víc chápe, dneska už není potřeba rozvleklé záběry nějakým způsobem prezentovat na plátně. Dneska skutečně je to všechno rychlejší, dramatičtější. Neříkám akčnější, protože to, co je v té komerci, to zase ta mládež ani nebere. Ta, jak je vidět, ty náměty si bere skutečně z toho svého okolí a nenapodobuje, abych tak řekl, takovou tu jednoduchou komerční tvorbu. Ta se skutečně ubírá svým vlastním směrem, a to nás velice potěšilo.